Dobrý den, mé jméno je Martin Klepek a působím na obchodně podnikatelské fakultě v Karviné Slezské univerzity. Konkrétně na katedře podnikové ekonomiky a managementu. A pro týden Akademie věd České republiky jsme si připravili prezentaci na téma nové trendy v marketingu. V té prezentaci se nejprve zaměříme na to, co vlastně marketing je a proč je pro firmy důležitý. A v druhé části se zaměříme na to, co jsou sociální média, a konkrétně sociální sítě, jakým způsobem firmy komunikují na sociálních sítích se svými zákazníky a co tam je nového. Začneme teda rovnou s první částí. A nejprve si budeme povídat o tom, co vlastně marketing je a proč je důležitý, proč by ho firmy měly používat a proč vlastně není tak zlý, jak možná někteří myslíte. A nejdříve ho zasadíme do kategorizace vědy a výzkumu a taky vzdělávací klasifikace. Když se podíváme na vědy, tak marketing v podstatě čerpá ze tří hlavních vědeckých disciplín, které jsou součástí sociálních věd. A to těmi je ekonomie, psychologie a také sociologie. Vlastně marketing jako takový není samostatnou vědeckou disciplínou, ale čerpá z těchto tří. Z hlediska kvalifikace oboru vzdělávání už ale své místo má a konkrétně patří pod obchod, administrativu a právo, kde je kategorie marketing a reklama. Takže ve vzdělávání už má své jasné místo. No a teďka už pojďme na to, co vlastně marketing je, co znamená. Možná znáte z médií, nebo slyšeli jste v médiích použití toho slova marketing a možná taky velmi často v nějaké negativní konotaci. Třeba tady tento nadpis článku. Je to užitečná věc, nebo je to jen marketing? To znamená, že vlastně marketing možná není užitečný. A nebo další. Je bio jen marketing? To znamená, nemá nic v sobě obsaženo, je to jenom nějaká marketingová hříčka. Druhá vlna je jen marketing. Udržovat lidech strach je kontraproduktivní. Aktuální covidová opatření a covidová krize. Je to jenom marketingový tah? Zase negativní konotace, něco špatného, něco zlého. A denní a noční krémy jsou jen marketing. Pleti stačí méně. Takže zase vidíme další nadpis, který tvrdí, že marketing je nějaká špatnost. A těchto nadpisů a vůbec obrazu marketingu v médiích je spoustu. A my si vlastně dneska vysvětlíme, co je marketing, co ta disciplína znamená. Marketing je s námi tady už stovky let a v podstatě jeho hlavním úkolem je pohled na zákazníka, soustředění se na zákazníka. My samozřejmě jako běžná populace vidíme jenom ty produkty, ty výsledky a výstupy firem, marketingovou komunikaci a reklamu, ale to není jedinou součástí marketingu. A dneska si vysvětlíme, o čem vlastně marketingové přemýšlení je. Rory Sutherland to ve své knižce Alchymie shrnuje vlastně velmi dobře. My můžeme mít dva přístupy k podnikání, dva přístupy k tomu, jak vlastně přinášíme hodnotu zákazníkovi. První je ten, že zjistíme, co lidé chtějí a potom vymyslíme chytrý způsob, jak jim to poskytnout. A druhý je, že můžeme zjistit, co můžeme vlastně vyrobit, oddávat a potom najít chytrý způsob, jak lidi přimět, aby to chtěli. No a tady je vlastně obsažena esence marketingu v té první části. To znamená, my nejdříve zjišťujeme, jaké jsou potřeby a přání lidí, snažíme se jim přinést hodnotu a teprve, až víme, co vlastně je ta hodnota pro zákazníka, tak spouštíme komunikaci, reklamu a tak dále. Ta obrácená stránka mince je samozřejmě legitimním způsobem podnikání, ale ty pravé marketingové kořeny jsou v tom, abychom poznali své zákazníky a přinesli jim produkty, které jim zjednoduší, ulehčí život. A samozřejmě při tvorbě zisku. Proč je důležitý marketing? Marketing je, není jenom o tom umět prodávat, umět prodat i to, co lidé nepotřebují, ale je to především o tom poznat, co vlastně vyrábět. Je to proces identifikování potřeb zákazníka a potom tvorby řešení, které tyto potřeby uspokojí, a to samozřejmě lépe než konkurence. A firmy, které se soustředí na zákazníka, jsou takzvaně marketingově orientované. Mluvíme o tom, že jsou zákaznicky nebo marketingově orientované. A teďka si pojďme říct detailněji, co vlastně marketingová orientace znamená.
Za prvé se tyto firmy zajímají o potřeby a přání zákazníků. To znamená, mluví s nimi, dělají různé typy výzkumu, aby zjistili, co zákazník aktuálně potřebuje, jaký problém by mu mohli vyřešit. A potom mají velmi přesnou představu o tom, jakou hodnotu na trh přináší. To znamená, když už na jedné straně víme, co zákazníci mohou chtít, tak jim to skutečně dobře připravíme a ten produkt přinášíme s jasnou hodnotovou nabídkou. A potom třetí taková jako identifikace marketingově orientované firmy je, že buduje dlouhodobost, to znamená snaží se doručit to, co slíbila. Nepodvádí toho zákazníka za účelem krátkodobých zisků, ale buduje dlouhodobou udržitelnou konkurenceschopnou nabídku pro své zákazníky. No a poslední je samozřejmě to, aby jsme věděli, že se to zákazníkům líbí a že jsou spokojení, tak potřebujeme jejich spokojenost nějakým způsobem měřit, dostat zpětnou vazbu na naše produkty, ptát se jich, jak byli spokojení a snažit se s nimi budovat nějaké dlouhodobější vztahy, tak aby se k nám spokojení vraceli. No a když už teda víme, jak vypadá marketingově orientovaná firma, tak je také dobré využít tu vědu a podívat se na to, jak marketingová orientace firmám prospívá. No a to už za nás udělal profesor Hansens, který ve své publikaci prezentuje metastudii, což je studie, která združuje mnoho studií do jedné velké, která potom nám umožní podívat se na ten problém v různých kontextech, na různých trzích a tak dále. No a ten zjistil, že těch 114 studií, které měřily vlastně vliv marketingu na výkonnost firmy, napříč těmi studii tou metaanalýzou potvrdil, že je tam velmi silný pozitivní vztah. A marketing opravdu přispívá k tomu, že jsou firmy výkonnější. Zároveň, když porovnáme třeba výzkum a vývoj nebo třeba provozní akceschopnost těch firm, tak tyto elementy vlastně přispívají méně k výkonnosti firmy, ale neznamená to, že nejsou důležité. Všechny tyto tři prvky jsou velmi důležité, ale marketing z nich má největší vliv právě na tu výkonnost. A dává to smysl. Pokud dělám něco, co zákazníci budou chtít, tak samozřejmě i ta věda a výzkum v té firmě a i nějaká jejich organizace bude vždycky pozitivně tím směrem k uspokojení potřeb zákazníka ovlivněna. No a tím pádem můžeme tuhle kapitolu uzavřít a říct si, že čím větší je důraz na marketing ve firmách, tím lepších výsledků dosahují a proto je to něco, čím by se ta firma měla zabývat. A ještě, když se vrátím, tak ta marketingová orientace není úplně výsadou firem. Je velmi dobré, když s ní pracují i třeba neziskové organizace nebo organizační složky státu nebo třeba města, kdy vlastně uplatňují tu marketingovou koncepci. To znamená, přemýšlím o tom, kde je můj zákazník. Takže když jdu na úřad, který je marketingově řízený nebo má nějaké marketingové cítění, tak to můžu poznat v tom, jak se ti lidé chovají, jak mají nastavené procesy a zlepšuje se tím pádem ta uživatelská zkušenost toho občana, který přijde na takový úřad třeba. Takže marketingová filozofie je využitelná prakticky všude. No a my už jsme se bavili o nějaké obecném definici marketingu a o tom, že velmi často se plete s nějakým novým produktem nebo s komunikací nebo třeba s reklamou, že bylo by fajn, kdybyste z této přednášky si odnesli, že marketing není pouze reklama. My máme v marketingu 4 základní prvky. Je to cena, je to místo neboli distribuce, je to produkt a je to komunikace. A tyto 4 prvky vždycky ovlivňují to, jakým způsobem jsme schopni nabídnout hodnotu zákazníkovi. A komunikace je jenom jedna z těch 4 částí. No a když se potom podíváme ještě do komunikačního mixu, o slide dále, tak uvidíme, že reklama je jenom jedna z těch dalších částí. Takže reklama je vlastně součástí marketingu jenom z okrajové části, když vlastně všichni vidíme nejvíce. A to je právě to. Obecně v populaci my, zákazníci, vidíme jenom tu komunikaci, vidíme jenom tu reklamu, ale nevidíme vývoj produktu, nevidíme stanovování cen, nevidíme to, jak je složité nastavit distribuci a proto si myslíme, že marketing rovná se pouze reklama. Tak to ale není a marketér má na starosti daleko více činností. No a pojďme už na ten komunikační mix. My se dneska budeme bavit o sociálních médiích a sociálních sítích a ty přirozeně patří do nějakých nových způsobů marketingové komunikace. Ale není to tak, že by najednou online a offline byly v nějaké válce, ale je to o tom, že všechny ty prvky komunikačního mixu se dají využívat jak online, tak offline. Ku příkladu reklamu můžete mít
PPC banner na někde na Seznamu a nebo na Google, a na druhé straně můžete mít reklamu v televizi nebo v rádiu, a tyhle ty dvě reklamy společně klidně můžou být v nějaké symbioze, může to být jedna ucelená kampaň. Čiže není to online, offline, nějaká válka, ale je to o tom, že používáme všechny tyto prvky napříč médií, které máme k dispozici. A v tom komunikačním mixu teda pojďme už na něj, patří tam reklama, public relations, přímý marketing, podpora prodeje a osobní prodej. A my se na každý ten prvek podíváme trošku detailněji. První je reklama, je to nejviditelnější prvek toho mixu, placená forma propagace, to znamená, firmy platí za to, že jsou v televizi, v rádiu nebo že jsou vidět v internetové reklamě. Je to neosobní prezentace, to znamená, dochází tam k nějaké interakci s jednotlivcem, s jedním člověkem, a inzerent je zřetelně označen. Vy vždycky poznáte z reklamy, že je to reklama, protože je tam firma, která k vám komunikuje. A poslední věc k reklamě je, že firma má plnou kontrolu nad tím, co vevnitř toho sdělení vlastně je. To znamená, tak jak odešle reklamu do rádia nebo jak ji odešle do televize, tak poté bude odvysílána. Dalším je public relations. Je to neplacená forma propagace prostřednictvím určitého média. V podstatě to znamená vztahy s veřejností nebo vztahy s médií. Některé větší firmy mají své PR oddělení, svého tiskového mluvčího, který komunikuje právě s veřejností a s médií. Neplatí žádné inzerované příspěvky, neplatí žádné reklamy, ale je to součástí jeho práce komunikace s médií, tak aby připravil informace a média si je vzali pro sebe a pracovali s nimi. Takže my hovoříme o tom, že public relations má vyšší důvěryhodnost, protože lidé obecně důvěřují více médiím než reklamám. Reklamy jsou na tom zcela nejhůře z hlediska důvěry. A tento nástroj nezahrnuje přímé náklady na média, to znamená, neplatíme za ten prostor v médiích, ale velmi často jsou tam nepřímé náklady s tím, že musíme připravit třeba nějakou PR akci nebo připravit tiskovou zprávu nebo se pozvat novináře na tiskovou konferenci a tak dále. No a hezký příklad public relations neboli PR je třeba projekt 84, k tomu se váže obrázek, který vidíte na slajdu. Tam vlastně bylo využito public relations k otevření diskuze o jednom společenském problému, což byla sebevražda mladých mužů ve Velké Británii. A kreativní agentura přišla s nápadem postavit na tento mrakodrap vlastně figuríny mužů. A procházející lidé se zastavovali, ptali se, co se děje, přiběhli média, začali to natáčet. A vlastně k tomuto projektu byly připraveny webové stránky a tiskový mluvčí toho projektu potom informoval o tom, co se vlastně děje. A tato akce získala obrovský zásah, protože vlastně všechna média ve Spojeném království o tom to ráno vlastně referovala, diskutovala, vysílali to a představili vlastně ten projekt. A krásným výsledkem toho projektu je potom, že se zvýšilo vlastně provoz linky na pomoc lidem, kteří mají psychické problémy, o 34%. Takže tady vidíte hezkou ukázku, jak marketing a marketingová komunikace v podobě PR může pomoct řešit taky důležité společenské problémy, jako je třeba sebevražda mladých mužů. Tak. A nevýhodou je, že firma nemá kontrolu nad tím sdělením, to znamená i v případě tady toho projektu 84 mohlo dojít k tomu, že by média interpretovala tu akci nebo ten event jiným způsobem, než původně ta komunikační agentura třeba chtěla. To je riziko, které s PR je přirozeně spojené, protože vlastně firma neplatí, nebo organizace, neziskovka neplatí žádnému médiu za ten mediální prostor, ale spíš jenom připravuje podklady pro to, aby si to média převzala. Dalším nástrojem je přímý marketing. Ten znamená vlastně využití přímých kanálů směrem k zákazníkovi. Jsou to různé nabídky typu katalog. Určitě to znáte, může vám přijít domů katalog, ze kterého si telefonicky objednáte zboží, nebo jsou to různé telemarketingy, případně teleshoppingy, kdy jste přímo kontaktováni individuálně a máte možnost i hned objednat. A samozřejmě v dnešní době tam patří taky přímý e-mail, který vám přijde do schránky. A dalším nástrojem je podpora prodeje.
Tady lze hovořit o krátkodobých pobídkách, vlastně se snažíme zvýšit poptávku po určitém produktu. Firmy to většinou dělají z toho důvodu, že chtějí optimalizovat třeba skladové zásoby, potřebují nějaké zboží doprodat, aby mohli naskladnit další, takže používají tyto metody, nebo se to velmi často používá taky při vstupu na trh. To znamená, když uvádím nový produkt a chci, aby ho lidé vyzkoušeli, aby třeba ochutnali nějaký nový jogurt, tak udělám akci, která třeba ochutnávku v supermarketu, která přiměje lidi, aby vyzkoušeli chuť toho produktu a mohli ho potom nakupovat později. Ty akce podpory prodeje bývají časově omezené a vytváří se tím vlastně urgence k nákupu, to znamená, ten zákazník neodkládá spotřebu do budoucnosti a cílem je, aby spotřebitelé nakoupili něco, co by třeba v budoucnu koupili a nakoupí už doteď, tím pádem vlastně firma optimalizuje ty zásoby. Zákazník získává produkt o něco dříve, ale obě dvě strany jsou spokojené, protože zákazník ho získal třeba za výhodnější cenu. A nebo se to používá taky za účelem toho, abychom koupili něco, co normálně nekupujeme a vyzkoušeli třeba formou té ochutnávky nějaký nový produkt. Můžou to být různé, jak už jsem říkal, ochutnávky, supermarkety a tak dále. A poslední, o tom se dneska vlastně nebudeme bavit tak detailně, ale patří to do komunikačního mixu, tak je dobré to zmínit, a to je osobní prodej. Ten většinou probíhá třeba, když jsou firmy, když obchodují firmy mezi sebou, tak je tam obchodník a nákupčí, kteří mají jednání o tom, co vlastně bude nakoupeno, v jaké kvalitě, v jakých termínech a tak dále. A vyžaduje se tam nějaká určitá kompetence toho prodejce, aby uměl vést obchodní jednání. Ale jak jsem říkal, dneska se budeme bavit o sociálních sítích a sociálních médiích, takže osobní prodej je dobré si zapamatovat, že patří taky do komunikace firem, ale není dneska nutné s tím nějak detailněji pracovat. Máme za sebou první část, tak si to pojďme shrnout. Co jsou ty nejdůležitější body? Marketing není škodlivý, i když možná z některých mediálních výstupů může vypadat jako past na lidi a jako něco, co je negativní, ale my z historie té disciplíny víme, že je to především o poznání zákazníka. Každou věc můžeme použít pro dobro a pro zlo. Projekt 84 je třeba pěkná ukázka toho, jak se dá použít marketingová komunikace pro změnu chování lidí, protože si řekli o pomoc, že mladí muži v Anglii zavolali na tu linku bezpečí a vyřešili nějaký svůj psychický problém. Že tady jsou hezké ukázky, kdy marketing může sloužit pro dobrou věc. Samozřejmě jsou zde i lidé, kteří ho využívají ve svůj prospěch, které ale nemůžeme potom považovat za ty, kteří mají marketingovou orientaci, protože u té je důležité, že se snažíme budovat nějaký dlouhodobý vztah a ten nemůže být založený na podvodu. A marketingově orientovaná firma, když se podíváme na to optikou vědy a optikou studií, které se dívaly na firmy a jejich výkonnost následnou, tak tam víme, že marketingově orientovaná firma má dobré výsledky, má lepší výsledky než firmy, které třeba nemají v centru pozornosti zákazníka. A poslední věc, marketing není jenom reklama, to bylo skvělé, kdybyste si z tohoto bloku odnesli. A reklama je jenom dílčí část komunikačního mixu. Komunikační mix obsahuje mnoho prvků, reklamu, public relations, přímý prodej a tak dále, tak dále. Takže nezapomeňte, marketing není jenom reklama. Teď už se můžeme podívat na sociální sítě a sociální média. Začneme tím, jak se vlastně vyvíjí množství času, které lidé tráví na sociálních sítích. První ukázka je ze Spojených států. Je vždycky fajn se podívat na to, co se děje ve vyspělých zemích, protože většinou ty trendy potom přejdou také k nám. A tady vidíme, že ve Spojených státech až přes 73% uživatelů je účastno nebo navštěvuje alespoň jednu sociální síť. A vidíme, že od toho roku 2006 se ta situace až do letoška dramaticky změnila. Když se podíváme na další graf, tak je zajímavé pozorovat také různé věkové skupiny, jak vlastně na sociální sítě a sociální média přistupují. A ten trend zvyšující se účasti na sociálních médiích je patrný prakticky ve všech skupinách. Není to jenom otázka mladých, ale když se podíváme třeba i na ty starší 65+, tak tam lze vidět určitý vývoj. Takže sociální média nejsou jen pro mladé, ale jsou také výsadou těch zkušenějších, kteří na nich tráví stále více času. A podíváme se na nějakou klasifikaci základní, kde vidíme rozdělení sociálních médií, tak z ní je patrné, že ty pojmy sociální média a sociální sítě vlastně nejsou totožné. My za sociální média považujeme vlastně čtyři kategorie
Taková přehledná tabulka nám umožní se v tom zorientovat a dělíme je podle toho, jaká je ta míra sebeodhalení, to znamená, kolik informací v tom sociálním médiu vlastně poskytujeme, a na druhé ose vidíme, kolik sociální interakce tam vlastně máme. Takže potom nám z toho vypadnou 4 skupiny, kdy větší míra sebeodhalení a menší míra sociální interakce je na blogu, což dává smysl. My uvádíme informaci, kdo ten blog píše, ale zase tam není tolik diskuzí a tolik komunikace. Oproti tomu na sociálních sítích udáváme více informací o sobě, ale zároveň je tam více sociálních interakcí. No a v té spodní části tabulky, tam se podíváme, že jsou kolaborativní projekty. Tam vlastně o sobě nic moc neřekneme a interakce tam je nulová nebo žádná, nebo minimální. A obsahové komunity tam opět o sobě nemusíme říct tolik, ale je tam velká sociální interakce, protože lidi komentují ty fotky nebo videa, sdílí je mezi sebou a tak dále. A když se teďka projdeme ty 4 oblasti, které jsme vám ukázali, a řekneme si nějaké případy, tak blog, to je klasické blogovací platformy, jako je třeba Medium, nebo sociální síť, které všichni známe, to jsou Facebook nebo další. Za obsahovou komunitu můžeme třeba považovat YouTube, kde vlastně nahráváme všichni nějaký video obsah, který ostatní sdílí. A kolaborativní projekt, tak tam je pěkný příklad Wikipedie, kde vlastně vkládáme, široká populace vkládá informace a tvoří tu encyklopedii vlastně společně. Z tohohle z toho obrázku je teda jasné, že sociální síť je vlastně podmnožinou sociálních médií, a teďka už když to máme jasno, můžeme pokračovat dál. Na jakém principu vlastně sociální sítě fungují? Původně média a komunikace firem k zákazníkům fungovala pomocí určitého velmi lineárního schématu, v podstatě to připomínalo řeku. To řekou tekly informace a ty informace proudily k tomu uživateli. Většinou se ta voda z toho koryta nevylela a informace proudily k tomu uživateli v určitém množství. On přes tu televizi nemohl navnímat více, nebo přes to rádio, protože to byl zapnutý určitý kanál, který k němu směřoval v určitý moment jednu informaci v čase. Co se děje ale nyní, je přechod k sociálním médiím, k sociálním sítím a k tomu, že do médií jako takových vlastně vkládají obsah nejenom firmy, ale také zákazníci a uživatelé. No a těch je nepoměrně více než firem, tím pádem se tam hromadí informace, hromadí se tam obrázky, hromadí se videa, hromadí se statusy, hromadí se komentáře. A tady to hromadění vlastně znamená, že tam vzniká určité množství obsahu, který nikdo nikdy neuvidí. No a úkolem té sociální sítě je potom zajistit, aby tento obsah se dostal k uživatelům, ale ten kvalitní. Takže jak vlastně vybírají sociální sítě ten kvalitní obsah pro své uživatele? No, je to velmi jednoduché, i když vlastně velmi složité. Na dalším slajdu uvidíte něco, čemu se říká algoritmus. Vidíte tam ty zkumavky a vlastně laboratoře. Ono to v podstatě je velká alchymie, jak tyto algoritmy nastavit. Algoritmus zcela jednoduše určuje vlastně to, co na sociální síti uvidíte. Uvidíte to z toho důvodu, že algoritmus si myslí, že by se vám to mohlo líbit. A musí tam ten algoritmus být, jinak byste měli na svých sociálních sítích obrovské množství zcela nerelevantních informací, které tam vkládají ostatní uživatelé nebo firmy. A proto tyto algoritmy fungují. Ty algoritmy využívají strojového učení a umělé inteligence a je to trošku techničtější věc, do které se dneska nemusíme pouštět, ale v podstatě to pro nás znamená, že jsou schopny ty algoritmy nám přinést kýžený obsah. No a proto rozhodování se většinou používají data, která ta síť o uživatelích má z jejich předchozího chování. Ty data umožňují přesnější cílení reklamy a tím také vydělávají sociálním sítím více peněz, protože reklama potom díky tomu, že sociální síť ví o svých uživatelích a velké množství informací, je daleko přesnější. Je schopna zcela jednoduše najít uživatele, který s větší pravděpodobností na danou reklamu klikne. No a to je síla právě algoritmu, které umí vyfiltrovat ty uživatele, kteří jsou třeba ve fázi, kdy nějaký produkt chtějí nakoupit. Na druhou stranu
Je to samozřejmě taky informace o tom, že sociální sítě pomocí algoritmu a pomocí dat o uživatelích vlastně vydělávají peníze. To je jejich takzvaný business model. Business model to znamená velmi jednoduše to, jakým velmi jednoduchý popis toho, jak firma vydělává peníze. A třeba konkrétně sociální síť vydělává tak, pokud není spoplatněna, což většina z nich není, vydělává tak, že prodává reklamu, kterou uvidíte vy jako uživatele. Vidíte ji většinou zamíchanou mezi vaše příspěvky, to znamená, pro některé to nemusí úplně ani jako reklama vypadat. A některé studie ukazují, že spoustu Čechů vlastně ani nepozná, že vidí reklamu. To znamená, reklamu potom zaměňují za klasický autentický obsah. No a když už se bavíme o placených příspěvcích a o reklamě, tak jsou dva základní způsoby, jak pomocí, jak přes ten algoritmus vlastně dostat k sdělení, dostat to sdělení k uživateli. Je to organický a placený dosah. Ten organický znamená, že umístíme nějaký příspěvek na sociální sítě, to znamená firma umístí informaci o tom, že má nový produkt a doufá v to, že algoritmus dostane tyto informace k zákazníku. No ale asi už tušíte, když jsem mluvil o business modelu sociálních sítích, asi už tušíte, že sociální sítě chtějí, aby firmy platily za inzerci a tím pádem, tím, že na sociální sítě vlastně vstupuje mnoho firem, od malých, každý v podstatě si může zřídit reklamní účet, tak je tam velký tlak a zrůstá tlak na placený obsah. Dneska už je velmi složité prosadit se na těchto sítích jenom čistě s organickým obsahem, to znamená snahou zveřejnit nějakou novinku s tím, že jí sociální síť, nebo algoritmus sociální sítě pošle mnoha uživatelům. No a stránka na Facebooku bez fanoušků může velmi jednoduše s menší investicí dosáhnout daleko většího dosahu než stránky, které mají obrovské množství fanoušků, protože to, kolik máme fanoušků, už dneska není vůbec relevantní. A v sociální sítě většinou právě zvýhodňují firmy, které jsou schopny za tu inzerci platit. Proč? Protože jim to vydělává peníze na jejich další rozvoj. A když se podíváme dále, tak tam máme, vybral jsem tři sociální sítě, které jsou u nás velmi populární a rozšířené. Tou stálicí je tady Facebook a také Instagram, který samozřejmě je ve vlastnictví Facebooku a poslední dobou se prosazuje velmi srdnatě a zvládá souboj s Facebookem a Instagramem TikTok. A poslední sociální síť, kterou zde mám uvedenou, to je spíš pro zajímavost, je sociální síť LinkedIn, která sdružuje profesionály, to znamená potom třeba studenti, kteří absolvují střední nebo vysokou školu, tak si zde můžou zřídit profil a budovat svoje portfolio svých aktivit, svých projektů a nazdílet ho do své profesní sítě. A teďka bychom se mohli podívat na sociální síť Facebook, podíváme se detailněji na to, jak fungují algoritmy a podíváme se i dovnitř konkrétně na algoritmy Facebooku. A ten Facebook algoritmus vlastně funguje na tom principu, že vy v určitý moment máte možnost vidět v podstatě všechno z té hromádky, kterou jsem vám tam ukázal na jednom z předchozích slajdů, v podstatě veškerý obsah, který je v ten moment vytvořený pro vás. No ale to není možné, proto dochází k filtraci pomocí algoritmu. A v ten daný moment je to veškeré množství viditelné v podstatě zobrazováno jako inventář. A ten je vyhodnocen podle předem stanovených kritérií, jsou seřazeny ty příspěvky a podle předem stanovených kritérií a ty se většinou týkají vašeho předchozího chování. To znamená, pokud, zjednodušeně řečeno, pokud dlouhodobě lajkujete fotky a příliš se nedíváte na videa a v tom balíčku, kdy v ten daný moment vám Facebook může ukázat nějakou další novou informaci, tak on vybere právě tu, která má větší šanci u vás uspět. A to budou právě fotky. Pokud máte historii dlouhodobou, že se díváte na fotky, že se nedíváte tolik na videa, tak máte větší šanci, když právě to bude fotka. Potom vyřadí příspěvky, u kterých je nepravděpodobné, že by se uživatel jimi zabýval. To znamená, to jsou příspěvky, které typu v tom našem příkladu to mohou být videa, protože jste předtím na videa neklikali, tak vám ukáže jenom fotky. Tím pádem ty příspěvky, ve kterých bylo video, vymaže. No a tady dochází taky k korekci, kdy Facebook hlídá takzvané clickbaitové příspěvky. To jsou ty, které mají za cíl získat velkou pozornost uživatele, ale nemají nějakou hodnotu pro něj. Typicky to můžou být označ kamaráda, jednu dobu toho bylo na Facebooku plno, to znamená příspěvky, které mají
generovat velký dosah, ale nepřináší uživatelům hodnotu. Toto se Facebook snaží, nebo taky tam zapadají soutěže, kdy se hlasovalo vlastně pomocí emojis a dneska už Facebook k tomu přistupuje trošku jinak, nepodporuje tady tyto vlastně způsoby soutěžení na Facebooku. No a tento obsah on vyfiltruje právě na základě toho, kdy jsou tam takzvané clickbaity a ty také z toho seznamu dostupných příspěvků smaže. Poté spustí neuronovou síť, která potom hodnotí vlastně personalizovaným způsobem, který z těch zbylých příspěvků, které zbyly v tom půlu, které zůstaly, které přežily tu původní selekci, vlastně zobrazí uživateli. No a tam už samozřejmě znovu vstupuje do hry předchozí používání sociální sítě, nějaké chování a nakonec teda dostanete balíček, který se v tom newsfeedu nebo v tom vlastně na té základní facebookovské stránce vám zobrazí. A to, že nějaká firma publikuje na Facebooku příspěvky, ještě neznamená, že se dostává ke všem uživatelům, ke kterým by chtěla. Že ten váš newsfeed je zcela unikátní. To je důležitá věc. Každý ten newsfeed, každý tu zeď na Facebooku vlastně máme unikátní. Každý máme jinou, protože Facebook algoritmus bere v potaz všechny individuální charakteristiky, které k nám má. To znamená, pokud já jsem v předchozích letech třeba klikal více z toho našeho příkladu na videa nebo na fotky, to už je celkem jedno, tak potom dlouhodobě mi bude ukazovat ten samý obsah, který vyhodnotil tak, že mi vyhovuje Facebook. A když se podíváme dále, tak dalším důležitým pojmem, který je dobré si vysvětlit, je takzvaný Facebook Pixel. A ten pomáhá firmám v té další návaznosti. Ono, ty transakce, obzvlášť na e-shopech, se nedějí na Facebooku. Ještě to není tak daleko a vypadá to, že to byla slepá cesta. Byla idea, že budeme na Facebooku a i nakupovat. Dneska se spíš prosazuje to, že z Facebooku odcházíme na ten e-shop, kde dokončíme tu objednávku, ten nákup. No a samozřejmě to, abychom mohli monitorovat, kdy ten uživatel udělal jakou akci na tom našem webu, tak k tomu slouží Facebook Pixel. To je kousek kódu, který se vlastně vloží do webové stránky a potom Facebook je schopný identifikovat a cílit reklamu, v podstatě vracet tu reklamu zpátky podle chování uživatele na webové stránce. Díky Facebook Pixelu vytváříte okruh uživatelů, to znamená Facebook potom ví, kteří lidé vlastně navštívili stránku a vytváří takzvané lookalike publika, neboli publika, které jsou podobné tomu, které navštívili vaši stránku. Ale o tom si ještě budeme povídat dále. Nejprve bych vysvětlil, co znamená vlastně to opakování té reklamy. Je to situace, které říkáme retargeting nebo remarketing, to jsou dvě různé označení vlastně pro jeden stejný pojem. Znamená to, že pokud uživatel navštíví vaši webovou stránku, tak jste schopni potom pustit reklamu, která se bude třeba týkat toho produktu, který navštívil. A to se děje nejenom na Facebooku, ale děje se to taky na vyhledávacích serverech, jako je Google nebo Seznam. Určitě to znáte. Prohlížíte si na e-shopu nějaký produkt, odejdete z toho e-shopu a potom vás bannery nebo ta internetová reklama vlastně pronásleduje různě po webu a ukazuje vám, zobrazuje vám ten produkt, připomíná vám ho. V podstatě chce, abyste ho koupili u toho konkrétního e-shopu a neudělali to rozhodnutí, že koupíte jinde. Tak ještě než se přesuneme k těm publikům a než vysvětlím, jak ty publika vlastně fungují, tak ještě jedna důležitá věc a to je takzvaný dark post. A to znamená, že firma může publikovat informaci, aniž by to zveřejnila na své zdi. To je velmi důležité v politických kampaních a je důležité, aby populace obecně měla přehled o tom, co vlastně je možné udělat. No a v politických kampaních se to využívá tak, že vy vlastně můžete ukazovat různým cílovým skupinám různé informace. Bylo to třeba využito v kampani Donalda Trumpa, kdy používal na základě psychologického profilování různé komunikační schémata k různým cílovým skupinám. To znamená, třeba téma zbraní komunikoval jinak k jedné skupině a jinak k druhé. U těch, kteří měli na tom osobnostním testu třeba větší obavy, byli takový ulekaní, ustrašení, to neříkám úplně psychologicky odborně, ale jsou to lidé, kteří mívají větší pocit strachu, tak na ty cílil reklamou podporujte zbraně, protože vás někdo může přepadnout. Na druhou stranu měl skupinu lidí, kde byly třeba silné rodinné vazby, rodinná pouta, zaměření na rodinu. Tam ta komunikace vypadala podporují držení zbraní a je to proto, že chci, abyste mohli vzít si na lov a naučit ho zacházet se zbraní. Takže vidíme stejná zpráva, ale dvěma skupinám komunikovaná jiným způsobem.
to vyjádření té kampaně vlastně bylo podporují zbraně. A pomocí tady této techniky vlastně, kdy ke každé skupině komunikují jiným způsobem, se podařilo v té kampani zarezonovat. No a jak používat ty dark posty nebo takovou techniku v normálním obchodování a v normální nabídce zákazníkovi? Můžete třeba používat, nebo firmy používají tuto techniku k experimentování, kdy vytvoří několik různých variant reklamy, spustí je na několika publicích a potom zjistí, která je vlastně nejvýkonnější, která nejvíce oslovila. Takže dostáváme se z toho vlastně obrazu toho geniálního marketéra, kdy prostě v předchozích letech přišel do místnosti jeden kreativní genius, který vymyslel, tohle to bude na billboardech, bude to fungovat, tohle dejte do televize, bude to fungovat. Tak se dostáváme do toho, že každá firma, i malá, menší, nemusí mít kreativního genia. Je to samozřejmě výhoda, ale dá se taky použít experiment v tom, že vyzkouším si několik svých nápadů na nějakém menším publiku. A samo to publikum mi vlastně dá zpětnou vazbu na to, co se mu líbí nejvíce. A s tou finální kreativou, s tou finální reklamou potom mohu jít a i třeba na svoji zeď vypublikovat ji, anebo ji podpořit další reklamou. Tak, teďka ještě k těm podobným publikům, nebo takzvaným lookalike publikům. V podstatě, co se děje, je, že Facebook na základě toho, kdo třeba byl na vaší stránce, kdo se nějakým způsobem choval, zjistí z údajů, které má o těch uživatelích, kdo jiný další, který má vlastně velmi podobné charakteristiky, by mohl taky mít zájem o ten produkt. Jednoduše řečeno, já konkrétně třeba na Facebooku sleduju nějaký sportovní celek, sleduju nějaký sport a chodím v ten a ten moment na ty a ty stránky a dívám se na nějaký produkt. Na Facebook je schopný vzít vlastně mé digitální dvojče v podstatě a najít na tom Facebooku v té své síti uživatele, který se chová velmi podobně, který sleduje podobné sportovní organizace, věnuje se podobnému sportu a chová se velmi podobně, a říct tomu inzerentovi, tady je publikum, které by mohlo být taky zajímavé, kterému můžeš taky ukázat své produkty, které s velkou pravděpodobností bude mít také o tvé produkty zájem a můžeš mu je nabídnout. No a díky tady tomu profilování vlastně jste schopni daleko přesněji cílit. Představte si televizní kampaň, kdy oslovíte úplně všechny. Tady oslovíte opravdu ty lidi, kteří o to mají zájem. Složitější a diskuze na další přednášku je budovat značky pomocí sociálních sítí. Tam je vždycky dobré použít nějaké větší média, ale to je diskuze, jak jsem říkal, na jindy. Teďka se bavíme spíše o tom, že už s konkrétní nabídkou konkrétního produktu jste na sociální síti schopni najít díky právě těm lookalike publikům velmi podobné lidi, kteří by v budoucnu mohli mít zájem na základě chování vašich stávajících zákazníků. Tak, teďka si ukážeme, jak vlastně reklama vypadá. Já už jsem říkal, že ne všichni poznají, že vlastně se koukají na reklamu. A na Facebooku je to velmi jednoduché. Pod tím inzerentem, který tam je označený, v tomto případě je to Ableton, což je firma, která vyvíjí software, tak mají pod označením té firmy vlastně napsáno sponzorováno. No a tak to poznáme reklamu. Je to uvedeno. A když klikneme na ty tři tečky u reklamy, tak se každý z nás vlastně může podívat na takové menu, kde je informace o tom, proč se mi tato reklama zobrazuje. Takže kdokoliv se kdykoliv může mrknout na to, proč vidí určitý obsah na Facebooku. V tomto Facebook pokročil po skandálech, které ho pronásledovali, se poučil a začíná transparentně informovat, proč a jak jsou některé reklamy cílené. A tady vidíte, když se potom rozklikneme dále, že se dozvím, že ten inzerent mě oslovil na základě seznamu, který nahrál do Facebooku. To znamená, pravděpodobně jsem ten software někdy stáhnul, zanechal jsem svoji e-mailovou adresu a tu e-mailovou adresu on spojil s e-mailovou adresou, kterou má u mě Facebook, a zjistil, že jsem uživatel nebo provedl jsem nějakou akci spojenou s tím softwarem. Možná jsem si třeba stáhnul nějaké demo a teďka ta reklama mě má přinutit k tomu nebo nabídnout mi plnou verzi toho produktu. To je typické schéma, které se používá. No a všechno, co o nás ví vlastně v sociální sítě, je uloženo v nějakých databázích a část toho je vlastně veřejná. Každý si to můžete vyzkoušet, podívat se vlastně u sebe, když zadáte do prohlížeče facebook.com/@preferences,
tak jste se podíváte vlastně na jaké reklamy vám byly zobrazeny, na jaké reklamy často klikáte a jaké reklamy třeba nechcete. Takže můžete použít taky toto nastavení, když je tam nějaký obsah, který dlouhodobě nechcete vidět z nějaké oblasti, můžete ho vyškrtnout a Facebook vám ho nebude ukazovat. Takže v tomto máme nyní větší kontrolu než třeba v minulosti, kdy Facebook začínal a toto nastavení vůbec nebylo veřejně přístupné. Tak a mluvil jsem o tom, že můžeme zacílit na uživatele na Facebooku a že to cílení může být velmi přesné. No a co vlastně o nás ty sociální sítě ví? Ví o našem věku, o tom, jestli jsme muž nebo žena, o nějakém manželském statusu a jsou to všechno informace, které jsme poskytli Facebooku a v rámci smlouvy s Facebookem, s kterou jsme všichni souhlasili, jsme tyto informace poslali společnosti k užití. Můžeme se taky podívat, že tam je město a je to třeba bydliště, nebo když projíždíme nějakým městem, tak samozřejmě pomocí geolokace nás vlastně Facebook identifikuje, kde jsme připojeni, v jakém místě. Je to třeba vhodné, když turisté navštěvují nějakou lokaci, tak vlastně ty místní třeba památky můžou využít tohoto cílení na ty projíždějící, na ty přijíždějící turisty, můžou vyloučit z toho publika lidi, kteří bydlí v tom místě, kteří nejsou třeba zajímaví. A těch možností toho nastavení je skutečně mnoho. A můžeme samozřejmě cílit na různé oblasti, jako je třeba celý kraj. A co nejdůležitější kritérium, které máme na Facebooku, jsou samozřejmě zájmy a chování. A Facebook o nás ví, jaké máme zájmy, to znamená, když jsme sportovci, tak nám nabídne sportovní nebo reklamy se sportovním vybavením. Když sportovci nejsme, tak nám je nebude tlačit. Takže tohle je svým způsobem optimalizace toho, aby jsme neviděli nerelevantní reklamy na produkty, které třeba vůbec nebudeme nikdy chtít a kupovat. No a dalším prvkem může být chování a to už je spojené právě s tím Facebook pixelem, to znamená Facebook na nás může cílit na základě chování, které jsme projevili na webové stránce. No a teďka si pojďme projít na závěr, přiblížíme ke konci aktuální trendy v komunikaci na sociálních sítích. Když sociální sítě začínaly, tak právě ten organický, ten přirozený dosah, to znamená, že já mám velmi pěkné fotky produktů, velmi pěkné texty, ukazuju zázemí té firmy, odkrývám trošku to, jak ta firma funguje, ukazuju lidi ve firmě, tak to fungovalo do určité doby. Potom zafungoval samozřejmě obchodní model těch sociálních sítí, které chtěly, aby firmy platily za to, že komunikují se zákazníky a tím pádem ten organický dosah se stenčuje, snižuje a dneska už platí, že je nutné k jakékoliv aktivitě na Facebooku přidat také nějaký rozpočet. Další je, že ty algoritmy jsou stále přesnější a umí nastavit reklamu lépe než člověk. Co to znamená? My v podstatě máme možnosti, jak nastavit přesně, komu se ta reklama zobrazí, v jakém městě, jestli to budou muži, jaký budou mít věk, jaké budou mít zájmy, budou to ti, kteří milují kulturu, tak na ty zacílíme tímhle způsobem. Ale Facebook sám už dneska umí to nastavení udělat možná lépe než ten marketér, než ten člověk. A tím pádem velmi častá strategie je, že inzerenti nechávají Facebooku prostor, aby sám pomocí těch algoritmů našel ty nejvhodnější a nezužují mu to publikum, to znamená nedefinují tady tenhle člověk to musí vidět z tohoto města, ale řeknou najdi mi někoho, kdo by o ten produkt mohl mít zájem, protože mám tady pro něho zajímavou nabídku, zajímavý produkt, který by mu mohl s něčím pomoci a ty Facebooku mi je najdi. No a další trend je, že influenceri, o kterých jsme dneska ještě nemluvili, tak ti vstupují do té hry, takže vlastně propagují určité produkty. Je to kapitola sama pro sebe, zase na samostatnou přednášku, ale jenom v rychlosti, co influenceri vlastně znamenají pro marketingovou komunikaci. Oni velmi často pomáhají silným značkám v tom, aby formou třeba podpory prodeje v nějaké akci byli schopni přivést na webovou stránku více návštěvníků. Ale pozor, zase z hlediska budování značek je sázka čistě na influencery velmi riziková. Ty kampaně, které se dělají s influencery, je prokázáno, že jsou velmi kvalitní a s velmi dobrými výsledky ty, které používají už stávající značky. To znamená, když je to stávající velká značka, osloví influencera, tak potom samozřejmě ta kampaň je úspěšnější, než když je to úplně nová značka, úplně nový produkt. Protože potom ta aura, to charisma toho influencera vlastně přehluší ten nový produkt a lidé
nejsou schopni navnímat jenom hlavní benefity. Oproti tomu stávající značky mají daleko lehčí cestu, když pracují s influencery. A další aktuální trend v komunikaci na sociálních sítích je, že se ustupuje od použití jednoho média, používají se většinou jako vícero médií, to znamená dneska ty reklamy běžně jsou spuštěny jak na Facebooku, na Instagramu, protože to je vlastně jedna firma, takže ten inzerent, když nastavuje tu reklamu, komu ji vlastně chce spustit, tak zaklikne, že chce i Facebook, i Instagram. A samozřejmě potom paralelně s tím používá další sociální sítě a paralelně s tím také další sociální média a další nástroje online komunikace a k tomu ještě offline komunikaci. Takže ty kampaně dneska je vysledováno a zase výzkumy, které se v této oblasti prováděly, zjistili, že těch zásadních marketingových výsledků a těch dopadů těch kampaní přibývá tak, jak přibývá počet médií, které jsou v kampaních použity. Do určité míry samozřejmě, ale většinou, když se vsadí jenom na jedno médium, třeba uděláme kampaň čistě jenom na Instagramu, tak to nemusí mít takové výsledky, jako když se použije více sociálních sítí plus ještě nějaká třeba reklama v tisku nebo nakombinuje se to dohromady. Potom vzniká synergický efekty. Velmi jednoduše 1 plus 1 není 2, ale 1 plus 1 je 3. No a dále. Tady máme shrnutí té druhé části a my jsme si vlastně řekli, že sociální média nejsou sociální sítě. Bude fajn, když si toto z té druhé části odnesete, stejně jako z té první části, že marketing není reklama, nebo jen reklama, tak tady také zapamatovat si, že média vlastně tvoří taky obsahové komunity a různé kolaborativní projekty a blogy a sociální sítě jsou vlastně pod nožinou. Druhá důležitá věc, že algoritmy dneska určují, co vidíte na sociálních sítích. To znamená, vlastně my přecházíme do doby, kdy počítače, digitální technologie, umělá inteligence určuje to, co v médiích je vidět. No a poslední, že reklamy na těch sociálních sítích do značné míry jsou ovlivněny tím, jak se chováte, nebo jak se chová někdo vám velmi podobný někde na internetu. A není to úplně o tom, že by je nastavovali marketéři sami, ale právě pomocí těch algoritmů se hledají ti vhodní lidé, které by ten obsah měl zajímat a bavit. A debatou je, jestli to je zásahem do nějakého vlastního soukromí, odhalení nějaké identity, anebo je to přínosné v tom, že nevidíme reklamy, které se nás nikdy nemůžou týkat. A to je nějaká etická, filozofická debata, která samozřejmě může probíhat. No a co je důležité, takové shrnutí celé přednášky. Řekl bych, že marketing jako takový je důležité vnímat jako silný nástroj, který může pomáhat dobru nebo zlu. Je to stejně jako například s jadernou energií nebo s raketovou vědou. Můžete pořádat mise na Mars, anebo můžete střílet po svých sousedech. To znamená, jak tu technologii využijete, je vždycky na člověku, na jeho rozhodnutí, na to, jak k té věci přistupuje. Bylo by škoda, kdybychom po té přednášce stále viděli marketing jenom jako zlo, ale je dobré vidět taky tu jeho stinnou stránku, tu pozitivní stránku, která přináší řadu řešení pro některé třeba sociální problémy a jak použít komunikaci v tom, abychom se o některých tématech začali bavit. No a poslední, poděkuji vám za pozornost a pokud máte jakýkoliv dotaz týkající se mé přednášky, tak mě neváhejte kontaktovat na uvedeném e-mailu a mějte se krásně.